Ahoj, uh, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího komentovaného replaye A tentokrát to bude s stranem AMX 50B Francouzským uh, desítkovým těžkým autoloudrem, No těžkým, je to fucking metko, jako co si budem S padebečkem už na kanále nějaký videa mám Ale uh, tohleto, tahle bitva bude debidžově nejlepší z nich Bude to opět 7000. Teďka mám, nějak se mi jako daří ty, ty high damage bitvy je to s Kakubem v četě a vidíte, že hrajeme dvě padebéčka. Já si, tohleto video bude asi trošku delší, trošku kecací částečně a jako opravdu rozhodně tohleto video stojí jako dokoukat do konce, protože konec té bitvy ten bude kulervoucí jako prase, to vám, to vám slibuju, to vám slibuju. Jedna z nejlepších bitev, co se průběhu týče za hodně dlouhou dobu, co jsem, co jsem hrál. A je to prostě ukázka toho, jak jsou tyhle ty dva stroje v četě asi nejlepší prostě volba na četu dvou stejných tanků. Uh, vy, co te, vy, co chodíte ke mně na streamy, tak asi víte, že teďka hrajeme s Kubou hodně, hodně moc PDB v četě. Za nějaký týden na tom tanku mám 200, 200 plus bitev, tak jako teď hraju teďka fakt jako hodně to PDB hrajeme ho nesmyslně dobře, hrajeme ho prostě na 80-83% winrate, jako oba hrajeme nějak na 4000, prostě ven 8, 3700 průměrný damage. Uh, je to, myslím si, že ta hra opět dospěla do fáze, kdy tenhle ten tank je opět jako meta. Uh, ať, už, ať už na CVčkách, uh, vy co jste viděli, uh, 5, 5v5 turnaj proti, Proti CRK, tak víte o čem mluvím. vy co ne, tak se podívejte na záznam. Je tady na YouTube z toho video. Jakoby záznam. A i na publiku, i na publiku padebečko, obzvláště jedno padebčko super, je to strašně dobrý Ale dvě padebečka včetně jsou úplně, ale úplně jiná dimenze. Tak, máme tady máme tady průplav. A e, já klasicky s padebečkem se vždycky rozjedu semka k těm trubkám, protože mi vyjde reload. No a když takhle jim tam jedou nějaký tanky, tak hnedka mám zásobník, zásobník prostě zadarmo. Takže já jsem tady číhal, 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 jestli se tady něco objeví. A zatím teda nic. Kakup je trošku víc vepředu, už svítí. Takže... Jako to může být. Tam jsem uviděl šedé dvojku na ridgelineu. Takže... Hnedka Pošlu tady nějaký rány, stihnu dvě, úplně v pohodě, a nabijím si zásobník. E, Jelikož jsme tady nikoho neměli na, na tom flanku, tak e, Kuba řekl, že se posune. Já jsem tady se posunul za ním, dával jsem si pozor, ať nevědu do kepu, ať nepřítel nezjistí, že něco prostě projíždí tím kepem, tím flankem, ať zatím žijou v tom, že je tady Kuba sám, který už tady potkal tu 9 9.5. Nám proč to zabil typa 61 a tady se teďka objevilo ekilo. Já jsem se nabil gold, ať, ať ho treknu s damagem, bohužel jsem ho trekl bez damage a pečkem, teda, tady, teda už jako fakt ten damage padl. Takže jsem si dal dvě rány a bohužel ta T95 mi dala, mi dala, nepříjemnou ránu, když jsem zajížděl. Kuba na ní mezi tím najel, přejel tady ten horizont a říkal mi na Discordu, jinak tahle bitva byla hra na streamu, že? mnozí z vás ty už mohli vidět. Říkal, pojď, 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 já ji otočím, rozhečkuji. Tak mi otočil a já ji Zníšil Znišil jsem jí mý motor, a, takže na tři rány jsem jí dal nějakých, no, 1620 damage. CC, 16 damage prostě. Jako, hrozně moc. No a uh, nyní, než jsme zabili tu 9-5, tak to bylo 4v7. A já prostě jsem říkal Kubovi teďka, počkej, zůstaneme... Klikám, klikám tady na sektor, na sektor 1, na roh. Pojď, pojedeme tady do rohu, máme PDB. tohle to je teoreticky hratelný. E, protože prostě nyní 2v6, jo? A teďka od této chvíle ta bitva začne být jako zajímavá. My máme dvě PDB. teďka mi svítí celý tým, takže si můžeme zanalizovat, co všechno můžeme zabít. s e, PDBčka má za předpokladu, že probijete všechny rány, tak máte 2400 damage v té četě. To znamená, že Vickers je na ránu, je to je na ránu, to je hratelný. 113 je na dvě, to je soustřel, to je v pohodě. Když se nám nějak podaří rozdělit ty low HP tanky od těch uh, tanků s hodně HP, tak to bude úplně super. Protože pade tady vidíme, že má, já vím, ale má hodně HP, ale je na klip, protože to má 14, což je taky na klip. A ještě tam je někde e který nesvítilo. Takže já jsem říkal, pojď, zahrajeme to tady z dálky. Uh, to je hratelný. A za chvilinku nám. Jo, teďka nám začne nadávat ten náš Conqueror, že jsme dva zbyteční kovardi a tak. A směje se nám, že to nemáme šance vyhrát a takový krásný. A uh, tak uvidí. Uh, Kuba má zatím jeden jediný kill, to znamená, že za předpokladu, že tohle to vyhrajeme, budeme mít 7 kill v četě. GGAMX, to useless, jo, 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 tak uvidíme. Tady teďka, doslova, kdyby jsme jeli tam, kde byl ten náš tým, tak umřeme stejně jako všichni ostatní. Tady teďka bude chvilinku nudnější pasáž, protože v této fázi hry se prostě nemůžete hrnout dopředu. My jsme měli ještě nějak 4,5 minuty, tak já jsem si říkal, já tady prostě v tom křiví počkám na nějaký tank, který pojede. Oni pojedou do kepu, když nás nebudou moc najít, určitě v pohodě. Takže tady je teďka trošku ne, nezáživná pasáž, jak uh, jak jsme tady seděli. Objevilo se tady padebečko, který spotlo Kubu. Myslím si, že mi Kuba říkal, že se spotl, ale já jsem nesvítil. Ten viker, škoda, že jsem tam nekoukal. Mm, mohli jsme se zabít dřív. <laughs> uh, mohli jsme se zbavit dřív toho lajta. I suspect a bribe these AMX <laughs> to let you Tak, uvidíme, jestli necháme těch animáckých přistanku vyhrát. No, PDBčko já stále nestřílim stále nesvítím, stále vyčkávám, mám ještě 3,5 minuty, to je spoustu času, to je spoustu času se zásobníkem. Takže, já tady, tak jako, čekám pořád, Kuba, Kuba taky čeká, s tím, že Kuba má prostě ještě full HP, on se jenom zramoval asi za tu, do té 9.5. Teď se spotl a něco začíná kepovat. Tak já si říkám v tenhle moment, OK, já zkusím jet jakoby po redline tady levem a zkusím spodnout ten cap. A spotl jsem se já. Dostal jsem od to jednu ránu a spotl se tady před, před už, šed dvojka, kterou jsem bouncenul prostě, halo. Tak goldem tadyhle už ta rána uh, prošla. Já mám ještě jednu ránu v zásobníku, takže... A já jsem to prodal. Nechal jsem si dát zbytečně damage, tady jsem to zahrál hodně špatně. Ale Kuba tady velmi dobře klipuje to pade dal mu za 461, to mohlo být teoreticky hečko do boku. Takže to bylo pěkný. Ovšem v kepu jsou dva, ten kep začíná docela rychle jako narůstat. A já tu mám před sebou ještě dvojku, to je tady. nespotlně. takže já mu dávám ránu, je na pásu. Takže bouncnul mě. Zadarmo jsem zabil šedé dvojku. Tam se objevil ještě to. A já to teďka musím pozastavit, bych to trošku nějak jako okomentoval. No se tady z toho stalo hrozně moc. Spotla se tady šede dvojka, já jsem jí první, ráno trekl, on mě bouncnul, já jsem ho zabil. Tady někde vzadu je E100 prostě, která mě bouncla. Objevil se tu před mnou Progetto, který jsem na poslední ránu v zásobníku zabil. 77% kepu. Capu. u dva, stáhli jsme to z 2v6 na 2v4. A Kuba teďka říká, ty vole, já jedu kep, já jedu kep. Objevilo se tady to padebéčko. A Uh, Kuba prostě musel jet. Já říkám, OK, jeď dekepnout, já za šest zabiju to PDVčko. Uh, takže... A vidě... Čumte, jo, hele. Ono to... Nevím, jestli jste to viděli. Byl tady prostě už stovka. Byla tady už fucking stovka. Kuba zabil toho vykrse v poslední možný vteřině. Bohužel za to dostal Fezbídu. Uh, tak já tady teďka jsem... Zkoušel nějak zabít to padebečko, doufal jsem v high roli, že ho dám na dvě rány, což se bohužel nepovedlo a ta 113 -tka teďka zabila Kubu, bohužel, to je velká škoda. E, takže Kuba umřel s dvěma kilama, ale srovnali jsme už z 2v6 na 1v3. To je teďka jsem v koloban situaci. Mám ještě jeden náboj, zabil jsem si PDB, pohoda klídek čilánek, mám ještě dvě minuty. Mám ještě dvě minuty, 5300 damage, 3 kily. E, mám ještě nějaký hábka, takže teoreticky to je ještě všechno hratelný. No a teďka, já nějak, jako jsem teoreticky ještě mohl svítit o to padebečka, tak jsem nabejtil, že pojedu tudy. A tak nějak jsem doufal, že tam spodnu tu estovku, která pojede kipovat. Protože tam nějak z těch míst jsem, tam kde bylo to protože to, tak tam jsem dostal od, od té estovky. Takže já tady čekám, ale estovka nikde a estovka se spoutuje tamhle, jako. A teďka už to začíná být trošku zajímavé, tadyhle uh, na mě jako břvalať nepíkuju tuhle tu ránu, že není šance. A já jsem. Já vysvětlím, proč jsem tohle musel udělat. Já jsem musel doufat, že mu dám tu ránu, až on mi nevrátí. Protože. Protože já poněvadž. On je teďka na klip. On je teďka na APčkový klip, což je pro mě strašně moc důležitý. Ta 113 je na ránu. Takže. to uh, 113 na ránu. Ekilčo, Ekilčo na klid. Teďka si dávám nabíjet a pokusím se to obět z druhé strany a pokusím se prostě buď zabít to Ekilo nebo tu 13. Budu muset zabít tank. Už mám minutu do konce, už to začíná jako být takový trošku nepříjemný, že to času už fakt začíná být málo a nesmím jak už ten čas nějak blbě ztrácet. A já jsem se bál, tak jsem si říkal, že to zkusím zahrát tady jako ze zhora. Čímž jsem možná ztratil trošku času, ale mám o dost strategi strategičtější pozici. A teďka tam je to Ekilo a já jsem si říkal, ne, já na to Ekilo seru. On tam nechal osamocenou tu 113. ku Zase, s už to skoro keply a teďka zbývá 30, uh, 32 vteřin. A já mám dvě rány. Já mám dvě rány v klipu. A dal jsem mu jednu a teďka nabím full. Nabím full, jo. A timer. Začal jsem nabíjet full na 29 vteřinách. Na, dva, na 29 vteřinách. Nabijím ještě 16. To znamená, že budu mít nabito, když na timeru bude 9 vteřin. Já, já potřebuji 6 vteřin, abych ho zabil. Protože mám interklip 3 vteřiny, že jo? Já to už jenom. Tady jsem prostě už jenom doufal. Uh, můžu se nechat trefit o to. Za předpokladu, že mě ne, šíleně nehajrolne, což je jako důležitý. A prostě už mám skoro doby, to už mám skoro doby, to mám tam nabitý ty goldy, prostě počítám s tím, že budu muset probít všechny a ty to už nechám prostě jenom běžet. On je bounce nul, jedna rána, druhá rána. A v poslední možný vteřině, fucking třetí rána, Xero zajišťuje 5 kilů, zajišťuje vin v této 2v6 situaci a ukazuje našemu Conquerorovi a 140c, že neměli pravdu. Uh, 7043 damage, uh, MK válečník, high Redly redly zásadní přínos, protože máme 7 k v chatě, Kolobanovka, 17.6 base expů v chatě, skoro 10 000 damage. Což, uh, když hrajeme takhle s Kubou v chatě, tak není to nic neobvyklého, že dáváme 10k damage. Tím se jako nechci na kluby, ale to je prostě fakt. Dojděte na stream a přesvědčte se sami. 2v6, situace uh, úspěšně vykonána. Demonstrace toho, jak je padebečko, prostě extrémně, ale že extrémně dobrý tank. A já doufám, že se vám ta, tahle bitva líbila, po téhle bitvě jsem byl ještě jak dobrou půl hodinku fakt vyklepaný. A je to taková jedna z těch bytek, kvůli který prostě tu hru pořád hraju, že jo, někdy prostě opravdu tu bitvu vyhráte tak strašně jako, fakt jako doslova jí vyhráte, že ten pocit je prostě fakt jako příjemný tak jo, já doufám, že se vám tahle bitva líbila pokud ano, rozhodně tam sázejte palec nahoru dole pod, pod videem je odkaz na můj Twitch kanál twitch.tv lomenoxerogaviasus, kde pravidelně streamuju, tahle ta bitva byla hrana na streamu, vidělo jí třeba 40 lidí live, takže pokud i vy chcete vidět takovýhle leský bitvy live uh, s naším živým komentářem a třeba moje reakce po této bitvě byla fakt jako pěkná, co jsem tady výskal tak, rozně dojdete uh, na stream. Tak jo, díky moc, že jste schlídli tohle video. Mějte se moc pěkně a u nějakého dalšího videa nebo streamu se zase vidíme. Ahoj.